Kapela Mrakopáš je zhruba 25 nebo už 26 leté uskupení, ve kterým jsem od začátku já, pak těsně po začátku Martin Kalenda a dále toto uskupení tvoří basista Petr Maršík a bubeník Pavel Douša, přičemž Pavel Douša je tam díl než Petr Maršík, a zvukař Petr Kutička je členem orchestru a kapela se jmenuje po literární postavě z knih Terryho Pratchetta Čaroději Mrakopášovi. Já to říkám pořád od začátku, když se mě lidi ptali, proč jsem pojmenoval kapelu po Čarodějovi, protože on, ten čaroděj v těch knihách je trochu takový jako loser. Většina lidí jim pohrdá. Přestože několikrát ten svět zachránil před naprostou zkázou, tak přesto pořád spí na seně a na slámě a je takovej zkrátka na kraji společnosti, tak jsem si říkal, jestli tohle není bluesman, tak pak už jako nikdo. Vznikla v 95. roce v létě. V 95. roce v létě, no spíš na jaře, ale to ty jsi tam ještě nebyl. Já přišel v létě, já přišel někdy na konci srpna nebo na začátku. Na konci srpna, ano, ano. Takže jsem stihnul ten první koncert, ale ne úplný začátky. Ano, a na prvním koncertě jsme hráli 5 písniček, protože tehdy slavná populární kapela Echo Lama se nás ujala a vzala nás do role předskokana v klubu Amfora. V klubu Amfora. V klubu Amfora, to ano, si pamatuju. No jistě. To bylo toho 16. ledna. Je to tak. 1996. 6. My tady teďka dotáčíme naše první koncepční album. Je to vlastně už čtvrtá deska, kterou točíme. A ta deska se jmenuje Tichá radost. No a bude na ní 11 písniček. 10 z nich je z brusu nových a jednu jsme ještě našli v archivech, je to naopak jedna z těch nejstarších písniček, kterou hrajem. Nejstarších a nejmilovanějších a my jsme zjistili, že jsme ji nikde ještě nenahráli a koncepční, je to volně koncepční. No, jasně, tak má to společného jmenovatele. Má to společný téma z všechny písničky, no, tak jo. A tak proč se to jmenuje Tichá radost, to bys mohl říct ty, protože ty to říkáš vždycky tak pěkně, já bych se do toho zamotal. No, jmenuje se to Tichá radost, protože jsou to takový, je to o takových těch radostech, který má člověk v sobě, který by třeba nikdo jiný ani nerozuměl, ale jsou to takový ty malý, tichý radosti, takový ty malý kolečka v soukolí, který vás posunou tím životem dál, zkrátka. Že na desce uslyšíte kytary, baskytaru, bicí nástroje, zpěv a dokonce klávesové nástroje. Jo, no, to je pravda. A nebo třeba taky zrovna tady je to jako vidět, jak ještě budeme natáčet. Dokonce tam jako uslyšíte psací stroj. Jo? Jedna písnička se jmenuje Underwood 35, o starém stroji z roku 1935, tak ten tam vlastně uslyšíte taky. Tichá radost bude košatější. Budeme tam mít vlastně několik nástrojů navíc a hromadu stop navíc, takže budeme vrstvit ty nástroje, nebo vrstvíme ty nástroje. A z těch hostů bych rád jmenoval Milana Patočka, který hraje na Hammondovy nástroje. Prostě na klávesy. No, prostě klapky, rouci, Hammondy. Dokonce na klarinet. No a potom tady máme dva skvělí hosty z kapely Nomen Omen, což je vlastně a kapela Davida Vaňáče a Zdenka Lahodu, kteří nám pomáhají ve vokálech, protože máme tam pár písniček, který si vyžadují víc než 3 hlasy a my jsme chtěli, aby to bylo prostě udělané pořádně, tak tam budou tito dva pánové. Desku jsme natáčeli nejenom ve studiu Propast, ale zároveň i v parádním studiu Geris v západních Čechách, no a potom v malém studiu našeho producenta Petra Kovandy ve studiu Elda. Mástrovat to bude Olda Slezák z ADK a z Dolfína. Na to se moc těšíme, posledně to našemu LPčku Hlídač udělalo moc dobře, tak já předpokládám, že i ta Tichá radost se v tom směru hodně podaří. Texty a muziku píšeme já a Martin. Jo, tenhle Martin. Čím dál víc mu dávám prostor, protože je to mladý a nadějný, tedy mladý a nadějný autor. Samozřejmě, že pod mým vedením tedy postupuje mílovými kroky vpřed.
Takže zatímco na minulé desce jsi měl jednu písničku? Dvě. Tak teď už máš... Čtyři. Pět? Jo, takhle, autorsky. Jo, no, jo, autorsky. Pět. Tak teď už má pět písniček autorských. Tam budu zpívat, ale budu zpívat čtyři a tu pátou moji písničku bude zpívat, a to bude poprvé, to bude premiéra vlastně, pan kolega Douša, náš bubeník, bude mít jednu solovou píseň. Písničky z této desky diváci už mohou slyšet naživo na našich koncertech, protože na rozdíl od orchestru, většina orchestrů dělá to, že natočí desku a pak ji propaguje. Když to naše desky jsou jako vzpomínková alba. Jo, už to hrajeme. A už to hrajeme a ty lidi na koncertech vlastně nekupují zajíce v pytli. Když kupují tu desku, tak vědí, že tam budou písničky, které už znají. A prostě se jim tak líbí, že je chtějí mít i doma, aby si je mohli pustit. A, nebo prostě se jim líbí fotografie na desce. Nebo prostě z nějakého důvodu si tu desku koupí. Na 5. dubna připravujeme křest. Tam už by měly ty písničky zasnít, no a pak se samozřejmě budeme snažit je hrát pořád. Protože čím více hrajeme, tím jsme si jistější a tím máme pocit, že to víc drží pohromě. Říkám to správně? Ne, já bych to neřekl. Ne. No. Já bych chtěl našim příznivcům zkázat, aby si všímali a pěstovali v sobě malé, tiché radosti, protože to je to, co vás drží ve směru do budoucna. Aspoň já si myslím, já to tak mám. Protože takových těch velkých radostí, těch člověk moc neužije a v podstatě docela rychle odeznívají. Ale taková ta malá věc je takovým článkem energie, který vás v těžkých chvílích přenese přes louži třeba.